A pak se odmlčím. Tak, dobrý den všem posluchačům. Na dnešním pravidelném semináři katedry matematiky a didaktiky matematiky Technické univerzitě v Liberci mám tu čest dneska přivítat přednášejícího Zdeňka Mihulu, který je jednak členem doktorandem na katedře matematické analýzy Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy a také vyučuje na fakultě elektrotechnické ČVUT, a který by nám dneska popovídal o sobolevových prostorech. Konkrétně má jeho přednáška název Od redukce k optimalitě, takže jsem rád, že se tohle téma dostalo i na náš seminář, takže Zdeňku, máš slovo. Tak děkuji za představení, Filipe, a samozřejmě za pozvání, abych mohl mluvit na tomhle semináři. Já se teda přiznám, že jsem po semináři ještě nedávno vůbec netušil, že něco takového probíhá. Filip mi to říká, myslím, někdy začátkem prosince se o tom zmínil, tak mě to ta představa zaujala nějakého semináře pro širší matematickou veřejnost, protože po většinu semináře, který já znám nebo který navštěvuju, jsou velmi jako specializovaný, to znamená, týkají se nějaký ty konkrétní oblasti matematiky a lidi se v ní hrabou, že jo? Což je samozřejmě zajímavý, ale je to zajímavý pro ty lidi, kteří o tom něco vědí. Takže když se mě teda Filip zeptal, jestli bych nechtěl tady o něčem mluvit, tak mě napadlo, že je to zajímavá příležitost vyzkoušet, jak širší matematický veřejnosti představit ty myšlenky, se kterými se vlastně už někdy od roku 2000 škola od Luboše Pikajoš, já jsem je stále ještě aktuálně doktorantem, potýká nebo který jako řeší. A třeba to přijde i někomu dalšímu zajímavý, když do té doby o tom nic moc nevěděl. Tak doufám, že se mi to nějak do jisté míry podaří. Pojďme se teda podívat, o co jde. Představme si problém, že který bychom mohli nazvat jakési přenášení informace, to znamená typicky často v parciálních diferenciálních rovnostech, rovnicích, pardon, či v různých oblastech harmonické analýzy a podobně, se objevuje otázka, že člověk má nějaké informace o derivaci, samozřejmě je otázka, co jsou ty informace, tak řekněme, ví něco o kvalitě integrovatelnosti té parciální derivací funkce více proměných, to znamená, má jakousi představu, jak dobře ta funkce je integrovatelná, řekněme, na celém prostoru, na celém Rn, funkce více proměných. No a otázka je, co z toho můžeme říct o integrovatelnosti té původní funkce, o které jsme a priori žádné informace o integrovatelnosti neměli. Hned na začátek bych tady zvýraznil to, že jak tady píšu n a n je větší rovno dvoum, to budu implicitně předpokládat v celé tomhle tolku. Ta myšlenka toho tolku je vzít vícerozměrný složitý problém a pokusíme se ho zredukovat na jednodušší jednorozměrný problém, který bude lépe řešitelný, lépe uchopitelný. To znamená, ta původní představa je, že jdeme od složitého vícerozměrného problému k jednorozměrnému. Tady ty otázky okolo sobolevových rovností, ke kterým se za chvilku dostanu, jsou zajímavé i v jedné proměnné, ale tam ta situace je jiná. Prostě ten svět jedný proměnný a více proměnných je jiný. I ta jedna proměnná hraje třeba roli u nějakých obyčejných diferenciálních rovnic, což je samozřejmě taky důležitý, ale my se budeme bavit o těch více proměnných. A pak je tady ještě to zmínění slabé diferencovatelnosti. To je samozřejmě, kdo ví, tak ví, pokud náhodou nevíte, co je slabá diferencovatelnost, není to úplně jako stěžení v tomhle tolku, o tom se bavit nechceme u nějakých jako, slabé diferencovatelnosti, to znamená, představujeme si klidně diferencovatelnou funkci v klasickém smyslu. A já už nebudu dále o tom nějak jako zabíhat do těch detailů hledně slabý nebo klasický derivace. Ta slabá derivace je prostě něco, co rozumným způsobem zobecňuje klasickou derivaci, a zároveň to jí zobecňuje tak jako dostatečně rozumným způsobem, aby byla zachována řada pěkných vlastností. A je to v dnešní době, nebo desítky let spíše, řekněme, standardní
framework, standardní oblast, ve které se řeší parciální diferenciální rovnice, jaké obecnosti se řeší. No a na tuhle otázku, teda na tenhle obecný problém, jak přenést informaci o kvalitě integrovatelnosti derivace na samotnou funkci, co můžeme říct zpětně o té původní funkci, dávají odpověď takzvané Sobolevovy nerovnosti. Tak které říkají, pokud víme, že když se podíváme na tu nerovnost, což je klasická Sobolová nerovnost, pokud bychom tady seděli správné Q, já ho tady úmyslně nepíšu to správný Q, píšu jenom, že pro vhodný, tak co tady ta Sobolová nerovnost říká, že když si vezmeme P od jedné do dimenze toho našeho prostoru, ten počtu proměnných, a víme, že funkce má derivaci, která je P integrovatelná, čímž tedy myslíme, že moc P ta mocnina gradientu je integrovatelná, což je nějaká kvalitativní informace o vlastnostech derivace, tak z toho můžeme usoudit, že je Q integrovatelná ta původní funkce s nějakou kvalitou, kvalitou určitě to Q, ta mocnina té funkce. A tím přeneseme tu informaci o tom, co víme o derivaci na původní funkci, co se často objevuje u diferenciálních rovnic, jo, protože máme tam někde a priori zadánou kvalitu derivace a potřebujeme něco vidět o řešení, nebo v průběhu těch nějakých výpočtů, co provádíme, ty analýzy, se dostaneme do situace, že víme, co po derivaci, a abychom mohli pokračovat dál, provést například nějaké limitní přechody a tak dále, potřebujeme vědět, jakou kvalitu má ta původní funkce. A tady je několik věcí, které by měly být poznamenané. V první řadě, prosím vás, budu tady poměrně často mluvit o nějakých konstantách. Například tady ta C je nějaká multiplikativní kladná konstanta, o kterém v tom znění v podstatě píšu. Tím budeme myslet, že existuje nějaká univerzální konstanta a ta konstanta není závislá na funkcích. A tady ta konstanta se nemění celým těm funkcím. No, to znamená prostě speciálně nezávislí na těch funkcích. To je v podstatě všechno, co pro naše potřeby budeme potřeba vědět. Ty konstanty tady nebudou závislé na funkcích. A pak je tady otázka, proč tady píšeme s poklesem v nekonečnu a co to znamená. K tomu se v zápětí dostaneme, ale je jasný, že tahle nerovnost, jak je zapsaná, nemůže platit pro veškeré funkce. Stačí si vzít libovolnou nenulovou konstantní funkci na celém prostoru, konstantní jedničku. No tak pravá strana je nulová, poněvadž derivace, že konstantní funkce je nulová, pravá strana integrace nuly, to znamená integrál nuly, nula. No ale konstantní funkce, že je samozřejmě těžce neintegrovatelná, levá strana je nekonečná. To znamená, musíme samozřejmě nějakým způsobem zařídit to, takováhle informace, a pokud taková nerovnost má mít smysl, musíme nějakým způsobem mít zařízený, že ta funkce u nějakým způsobem není konstantní nekonečná, tak řeknu jako nepřesně, což může zase při nějakých těch rovnicích odpovídat tomu, že naše řešení, ta funkce U, což má být to řešení, či nějaká aproximace řešení, zkrátka nemá být rozplyzlá v celém prostoru, ale má mít nějaký spád. Prostě ten děj nějaký, který třeba chceme modelovat, má mizet. No a pak je tady otázka, proč je tady P omezený od jedný do dimenze toho prostoru, proč je omezený, proč je napsáno jakýkoliv P, kladný, řekněme. No, tak co se týče té jedničky, to je spíše technická záležitost, do kterými se nebudeme příliš pouštět, prostě vždycky ty parametry, které se budou objevovat, budou alespoň od jedničky dále, to jsou myslím z pohledu nějaký funkcionální analýzy s panakovýma prostorama, z vlastností nějakých prostě struktur. Kdybychom si přistupili P pod jedničku, tak byste se dostali do velmi ošklivého světa, kde ta analýza je velmi odlišná. No a zajímavější z našeho pohledu je tady to omezení, že P musí být menší než dimenze prostoru. Proto jak jsem to zformuloval. To souvisí s tím, že ty Sobolevovy nerovnosti se tak nějak přirozeně rozpadají na dva světy. Na svět, kdy ta kvalita té derivace, to P, je omezený právě takhle přesně ze zhora dimenzí toho prostoru, Pčko je pod Nkem, což potom přesně vede na otázky typu, a jaká je teda integrační kvalita té původní funkce. Pokud P je ostře větší než N, tak ta otázka integrovatelnosti z původní funkce není příliš zajímavá a ono se ukazuje, že pro P větší než N už jist kvalita derivace pro P větší než N spíše odpovídá nějaké informaci o hladkosti té původní funkce. Potom spíše se dělá analýza vlastností jako
jestli je třeba původní funkce nějaká alfa-helderovská, propotné alfa, lepčicovská a takovéhle věci. To znamená, tam se řeší jiné otázky, my se omezíme, nebo nás bude zajímat ta otázka integrovatelnosti, přenášíme informaci o integrovatelnosti na informaci o integrovatelnosti, proto P není větší než N. Co se děje v tom případě, když P je právě N, to je minimálně pro lidi, kteří se zabývají nějakýma těma prostorama, funkcí a teorií okolo, ta nejzajímavější otázka a my se k ní, dalo by se říct, že ta nejzajímavější z jistého pohledu a my se potom později v téhle přednášce taky té části P spodná N vlastně dotkneme. Ale prozatím to nechme takhle a ti z vás, co znají Sobolovy nerovnosti nebo aspoň nějak jako matně vzpomínají, že něco takového slyšeli, tak pravděpodobně vědí, že co to Q je, nebo aspoň tuší, že se nějak dá napsat v řeči toho P a N a že ve skutečnosti třeba by tady mohlo být jedno nebo možná se zhora nějak omezený a tak dále. To je všechno pravda, já tady schválně píšu Q pro vhodné, nepíšu tady explicitně, protože my si pomocí toho naší série úvah, kterou spolu uděláme a podvodíme si nějaký ten, čemu já říkám, nebo čemu se říká redukční princip, zredukování téhle nerovnosti na jednodušší, tak si potom vlastně i řekneme pomocí toho našeho redukčního principu, co vlastně teda to P je, aniž bychom prováděli nějakou složitou analýzu. No a teda ještě, než se upustíme už skutečně do toho, tak znovu ještě zdůrazním, o co nám jde. Možná jsem to ještě úplně přesně neřekl. Máme takovouhle složitou nerovnost na první pohled, řekněme tady tu složitou Sobolovou nerovnost, složitou v tom, že tam vystupuje funkce více proměnných, s kterýma se, jak známo, že už někdy z prvního druhého ročníku blbě pracuje v porovnání s jednou proměnou. Analýza funkcí více proměnných je výrazně komplikovanější než analýza funkcí neproměnné v jistých aspektech. A vystupuje tady derivace. A takový obecný úzus, když se měří nějaká kvalita funkcí, je obecné pravidlo, že zatímco derivace, tak derivace nám kazí vlastnosti funkcí, tak integrace nám je zlepšuje. Takže co nám se povede, my tuhle složitou nerovnost, vícerozměrnou s derivací na pravé straně, převedeme na jednorozměrnou nerovnost, kde se budou vystupovat pouze otázky týkající se objektů, funkcí jedné proměnné a navíc se zbavíme derivace. Derivaci nahradíme vlastně integrací, což zase z nějakých, jako pro nějakou analýzu nerovnosti a tak dále je příjemnější objekt na pracování. Tak, co teda myslím tím poklesem v nekonečnu? Pro potřeby naší přednášky zase toho, co tady chceme dělat, tak co si odvodíme, klidně si představujeme, že funkce U má kompletní nosič. To znamená, funkce U je prostě nenulová, jenom na nějaký omezený množině a někde mimo nějakou obrovskou kouli je všude nulová. To znamená, ten případ, že by to mohla být konstanta, řekněme na celém prostoru, nebo někde u nekonečna tady není. Co se tím přesně myslí? Myslí se tím, že míra úrovňových množin je konečná. Úrovňovou množinou myslíme tohle, tuhle množinku, což je teda množina, která vznikne tím, že si předepíšeme nějakou hladinu, lambda, nebo možná lépe úroveň podle toho, když tomu říkám úrovňové množiny, a řízneme tu funkci nad tou hladinou, to znamená, podíváme se na to, kde ta funkce je větší než předepsaná hladina, tím dostaneme nějakou množinku a změříme její objem. Tímhle svislýma čárama myslí, co se mohlo připomínat absolutní hodnotu, tak myslím N rozměrný objem, neboli ještě lépe N rozměrnou Lebesgovu míru. To znamená tu míru, která odpovídá dimenzi toho prostoru, ta přirozená, co jednotkový kouli přiřazuje objem jednotkový kouli, tak si to představujeme. Takže pokles nekonečnu pro nás bude znamenat tohle, ale zase pro potřeby můžeme si představovat kompaktní nosič. No, v obrázkem by to samozřejmě šlo popsat nějak takhle. Zelená funkce je to, co pro nás v pořádku. Nám nevadí, že ta funkce může nějak růst, řekněme, nade všechny meze, takhle na sérii několika bodů v prostoru, řekněme, ale co je podstatný, klesá nám u nekonečna. Tak jak jsem to nakreslil, to vypadá, kdyby v nekonečnu měla limitu nula, to je samozřejmě ta nejobecnější představa. Nemusí to tak být, ale zase pro potřeby představ toho, co jaký funkce uvažujeme, si to můžeme tak představovat, že ta funkce má nekonečnou nulovou limitu. Co nám teda vadí nám funkce, která zkrátka u nekonečna nepadá. A nevadí nám přesně z toho důvodu, nevadí nám z toho důvodu, jak jsme si řekli na začátku s těma konstantama, tam vůbec taková informace, taková otázka nedává moc smysl. No a ještě si zavedeme nějaké značení.
ty integrály, které jsme tam viděli, to jsou příklady takzvaných Lebesgových, řekněme, norem, Lebesgových prostorů pak následně. Tak si připomeňme, pro Q teda větší rovno 1 si označme, že integrál Q tý mocniny funkce, který pak ještě nakonec odmocníme na 1 lomeno Q, označíme tímhle obrázkem normy. Tenhle obrázek budeme vídat často, to znamená, že s těma svislítkama značím normu funkce. Tady dole budeme značit prostor, typicky to budou nějaký tady ty Lebesgovy prostory. A tady budeme psát integrační doménu, přes kterou tu funkci integrujeme, no, přes kterou uvažujeme tu Lebesgovu normu. Takže kdybychom tady napsali místo Rn 0 nekonečno, tak se to samozřejmě promítne do toho obrázku tak, že se bavíme o jednorozměrné funkci a dolní mes, to, nebo obecně ta mes toho integrálu je ten příslušný interval 0 nekonečno. Funkce, nebo řekněme, přesně bychom měli říct měřitelné funkce, aby tahle integrál dával smysl, ale to zase něco, my se tady nebudeme chtít úplně zabývat, pro naše potřeby, u nás všechny funkce budou měřitelné naprosto bez problémů, můžeme měřit, co budeme potřebovat. Tak tyhle prostory se nazývají, tyhle funkce, které mají tuhle vlastnou, že jsou takové integrovatelné, se nazývají Lebesgovy prostory, Lebesgovy LQ prostory, značí se typicky teda tímhle způsobem. A tu příslušnost funkce do tohoto prostoru, to znamená, že ta norma Lebesgova je konečná, budeme teda značit, že patří do toho prostoru. A já tady furt říkám prostoru, to, že je to ten prostor, nám právě zařizuje, nebo že je to lineární, že je to Banachův prostor v klasickém smyslu funkcionální analýzy, to znamená úplný lineární prostor, nám normovaný lineární prostor úplný, nám zařizuje právě ten předpoklad, že Q je větší rovno 1. Kdybychom Qčko měli pod jedničkou, tak bychom se dostali do světa jenom takzvaných kvazibanachových prostorů a tam je situace výrazně jako komplikovanější a to, co my tady chceme dělat, aby jsme tam ani nebyli schopni dělat. Pro ty z vás, co si samozřejmě vzpomínají, lebo znají, pracují s Lebesgovými prostory, pochopitelně ta se zavádí prostory L nekonečno, kde ten index se umožní, aby byl i nekonečno, ale my se k tomu prozatím se držme toho Q konečné, kde vidíme ten integrál, co se děje, když Q je nekonečný, nebo obecně ty L nekonečno prostory. K tomu se dostaneme, takže tu notaci si zachovujeme. A pak také později připomeneme. No a ještě poslední značení, než se pustíme do práce, tak aby jsme furt nemuseli říkat, že máme teda funkci, který jejíž gradient je P integrovatelný a která má nějaký pokles nekonečnů, tak ten prostor všech diferencovatelných funkcí, které mají teda nějaký pokles nekonečnů a ty jejich parciální derivace jsou P integrovatelné, to znamená příslušný integrál P tý mocniny a gradientů těch funkcí je konečný. Budeme značit takovýmhle písmenkem, pardon, takovýmhle symbolem V0, 1, LP, RN. Tohle se pravděpodobně liší od notace, se kterou jste u soubojových prostorů zvyklí, co s tím nějak pracujete. Často se prostory značí, soubojové prostory značí dvojitým V. To jednoduché V tady naznačuje, že my se bavíme pouze o vlastno, že a priorně předpokládáme po našich funkcích pouze vlastnosti na nejvyšší normu. V tomhle případě řešíme funkce s jednou derivací, takže na gradient. My nic nepředpokládáme o té původní funkci U, jak to často bývá u soubojových prostorů, že člověk má nějaký předpoklad jak na samotnou funkci, tak na derivaci a potom se značí dvojité V, tak my tady značíme jednoduché V a má to zvýrazňovat ten fakt, že se bavíme jenom o funkcích, níž máme a priorně informaci o derivaci, nikoli o původní funkci. No ta nulka tady dole nám má připomínat, že to má nějaký pokles nekonečnů, můžeme si to asociovat s tou nulovou limitou nekonečnů. Jedničku bychom tady v našem tolku psát nemuseli, ale ta má značit, že se bavíme o první derivaci. Podobné otázky se pak dají dělat i u vyšších řádů, ale tam je to složitější. A ta příslušnost té první derivace do LP je značená teda tady s tím symbolem, tím LP, které se tady objevuje. No a potom kde, tak to bude v celém toku Rn, takže to bychom mohli klidně vynechat. No a pomocí tohoto našeho značení, které jsme si zavedli, tak teda vlastně ta naše Sobolová nerovnost, kterou jsme viděli, lze zapsat takhle. To znamená, ptáme se, jestli pro daný P od 1 do N existuje nějaká Q, nějaký index Q, aby platila tato nerovnost. To znamená, že informaci o integrovatelnosti gradientu jsme schopni přenést na informaci o integrovatelnosti U, o tom, jakou má kvalitu, jak je dobře integrovatelná. A
to si teď společně zkusíme odvodit. Takže čím začneme? My se pokusíme si odvodit, jak z téhle na první pohled teda složité více rozměrné nerovnosti dostat jednoduchou, jednodušší, slovo jednoduchá je možná příliš, příliš silné, jednodušší, jednorozměrnou nerovnost, se kterou sám bude lépe pracovat. Tak, dostaneme se k tomu sérii úvah a sérii otázek. Tak nejprve bych se zeptal já vás, nebo jestli někdo, nevím, jestli vlastně máte mikrofony, tak zkrátka jenom taková otázka pléna. Představme si, že máme dvě funkce. Pro začátek si klidně představme, že jsou to skutečně tak jednoduché funkce, jak jsou nakreslené, to znamená funkce proměnný. Řekněme si, že jsou nezáporní. Tady vidíme jejich obrázky. To, proč ta druhá je označená takovým šíleným symbolem se čtverečkem, teď zatím neřešme, k tomu se dostaneme. A o těch funkcí víme, že když se je řízneme, jak je naznačený na obrázku, když se je řízneme v nějaký hladině T, to je nějaký kladný, tak ta míra, ten, když jsme teda u funkci jedný proměnné, tak vlastně délka tady z těch intervalů, který tady máme, a stejně tak, když dáme dohromady tady ty dva intervalky, a tak to má stejnou délku, jako tady ten interval. Jinými slovy, ta míra těch úrovňových množin, kolik je toho nad, kolik z definičního obvodu, jaká míra té množiny je nad danou hladinou, je obou dvou funkcí stejná. To znamená, můžeme se na to koukat tak, že ty funkce jsou, tady ta funkce na pravé straně vznikla z funkce na levé straně tak, že jsme pouze nějakým způsobem přeskupili tu masu té funkce na levé straně tak, aby vznikla funkce na pravé straně, která je symetrická okolo počátku, a když se vzdalujeme od počátku, tak klesáme. Mohli bychom říct sféricky symetrická. Když se vzdalujeme od počátku, tak klesáme. A když jsme stejně daleko od počátku zleva i zprava, tak máme stejnou hodnotu. Ale ty funkce mají, když si představíme tu celkovou masu nad nějakou hladinou, tak ta je vždycky stejná. No a otázka je, jestli tyhle funkce mají stejný integrál. Obecně, jestli mají stejný LP normu. Můžeme to nějak jako a priori říct, nebo můžeme to prostě rovnou říct jenom z téhle informace, že víme, že ta masa nad nějakou úrovní je stejná. Tak, no, dá se to říct skutečně. A proč se to dá říct? Protože integrál lze krájet jako dort. Co to znamená? Existuje takzvaná důležitá dortová reprezentace funkce, layer cake formula, vrstvený dort pro funkce, a který říkají, že vlastně funkci lze vyjádřit jako integrál jejich úrovňových množin. A když člověk tady tu reprezentaci použije, tak dostává jako snadný důsledek tady tu reprezentaci Lebesgueovy normy, která je minimálně, se člověk dosadí Q rovno 1, to znamená zmizí mu ty mocniny a tady sta, řekněme, váha, tak je poměrně plausibilní, to znamená, my dostaneme normu integrál funkce na Rn tak, že změříme hladinu, že změříme masu té úrovňové množiny, co je na nějakou hladinou T, všechno to vyintegrujeme a dostaneme tuto hodnotu integrálu. Je to taková vlastně, mohli bychom se koukat jako na takovou jakousi Fubiniovou větu, akorát to nějak řežeme úrovňové množiny. A všimněme si, co je u tohohle důležité. Důležité u tohohle je, že zatímco na levé straně integrujeme funkci více proměnných, na pravé straně máme jednorozměrnou integraci od nuly do nekonečna podle T a pouze integrujeme ty úrovňové množiny. To znamená, ty body integrujeme pouze míru, objem těch bodů, které jsou nad danou hladinou T. Kde je ta funkce nad danou hladinou T. Speciálně tady z tohohle vidíme, že vlastně vůbec nezáleží na tom, kde ta původní funkce U je definovaná. Jestli je to skutečně funkce více proměnných, dvou proměnných, nebo to byla funkce jedný proměnný, 50 proměnných, úplně nějakým abstraktním prostoru s mírou. Jediný, co je důležitý a z čeho jsme schopni rekonstruovat hodnotu jejího integrálu, ať už je kdekoliv definovaná na jakýmkoliv prostoru s mírou, tak nám k tomu stačí pouze informace o jejich úrovňových množinách, jak velký jsou její úrovňové množiny, jaký mají objem, jaký mají míru. A z toho jsme schopni to zrekonstruovat. Jinými slovy, ta Lebesgueova míra
je invariantní vůči jakési symetrizaci. Kdykoliv symetrizujeme nějakou funkci, pardon, Lebesgueova norma je invariantní vůči symetrizaci. Kdykoliv vezmeme nějakou funkci a tu zesymetrizujeme způsobem, například, jako vidíme tady na obrázku, to znamená, že naženeme, že nezměníme úrovňový množiny té funkce, vždycky po tom, co tu funkci transformujeme, tak řezy zůstanou stejný, míry řezů zůstanou stejný, toho, co je nad nějakou hladinou těch úrovňových množin, zůstanou stejný, tak ta míra, ta Lebesgueova míra zůstane stejná, ta Lebesgueova norma zůstane stejná. Ať už ta funkce je v prostoru rozmístěná jakkoliv. Nejde o její rozmístění v prostoru, jde o to jenom, jak je velká. Ve smyslu těchto úrovňových množin. No a proč já tady značil tu druhou funkci na pravé straně U s tím ošklivým čtverečkem? No, to je totiž první příklad symetrizace. Představme si, že ta funkce U na levé straně není funkce jedné proměny, jak je to jednoduchý, jak je ta jednoduše nakreslený, ale je to funkce více proměnných prostoru. A ta má zkrátka nějaký úrovňový množiny. Vždycky to řízneme v nějakém prostoru, kdyby to byla funkce dvou proměnných a představili jsme si, že tohle je nějak jako rozprostřený do prostoru, řekněme natáhlý ve směru osy Y, zkrátka jenom roztažený. A řízli jsme to na hladině T, tak tady vlastně vzniknou že nějaký prostě v rovině nějaký množinky. A my bychom z toho mohli vyrobit funkci zase dvou proměnných, nebo obecně těch n proměnných, více proměnných, a to tak, že ji zesymetrizujeme tímto stylem, jak je vidět na pravé straně, a vyrobíme z toho sféricky symetrickou funkci. Sféricky symetrická funkce znamená, že ta funkce více proměnných, ta naše ta sférická symetrizace vznikne tak, že to, co vidíme na pravé straně, bychom pouze rozrotovali. Rozrotovali bychom to okolo té osy, na kterou si vynášíme funkční hodnoty. Zkrátka by vzniknul jenom radiálně symetrický graf tohohle, co tady vidíme. No a proč to říká sférická symetrizace? Protože jestli to teď teda představíme, že ten definiční obor je více proměnných, no tak ta funkce, kdykoliv si vezmeme body, které jsou stejně vzdálené od počátku, jinými slovy leží na stejné sféře, tak mají stejnou hodnotu, vidíme z toho obrázku a při toho představivosti. No a je sféricky klesající, protože když se vzdalujeme od počátku, tak klesá ta hodnota. Když jsme na sféře, která má větší poloměr, tak je hodnota menší. A co je ale podstatný, takováhle funkce vznikne jenom tím, že nějak přeskupíme tu původní funkci. Transformujeme ji, přerovnáme ji, symetrizujeme ji nějakým způsobem a vyrobíme z toho podobnou funkci. A vyrobíme z toho takhle symetrickou funkci. Tenhle proces jde vždycky udělat u nějakou, řekněme, měřitelnou funkci více proměnných. Nebudeme to tady samozřejmě rozpitvávat, to je poměrně technický proces udělat, ale vznikne to v podstatě tím, že změříme právě ty úrovňové množiny funkce na levé straně, to nám dá nějaký obrazec, nějakou množinu, tu množinu symetrizujeme ve smyslu, že z toho vyrobíme kouli se středem v počátku, n rozměrnou kouli se středem v počátku, už máme n proměnných, pod stejným objemu, jako mají ty množinky, ty úrovňové množiny na levé straně, a vhodným způsobem potom na to nalepíme tu funkci na pravé straně. Vlastně vznikne to jenom symetrizací toho, co vzniká v těch řezech. No a tenhle proces, když teda vezmeme funkci U a vyrobíme z toho tu sféricky symetrickou funkci na pravé straně, budeme označovat takhle tím ošklým čtverečkem. Občas se tomu říká například Schwarzova symetrizace té funkce U. I když u těchto názvů různých symetrizací to není úplně jednotný, někdo říká nějaký symetrizaci něčemu, někdo zase trošku něčemu jinému, takže tady je potřeba být trošku opatrný. Ale jedná se teda o sféricky klesající funkci, která je teda symetrická okolo počátku. No a značím to touhle ošklivým čtverečkem, protože za prvý ten čtvereček je dostatečně ošklivý, takže si ho budeme dobře poznáme. A za druhý, já občas se to značí pomocí hvězdičky, ale já z nějakých jiných důvodů si pak hvězdičku později značit něco malinko jiného. Tak a než se pustíme na další slide, ještě důležitá informace. Všimněme si, že ta funkce, zatímco ta funkce na levé straně je prostě může být nějaká složitá funkce více proměnných, tak ta funkce na pravé straně, potom co ji symetrizujeme a vyrobíme z toho tu sféricky symetrickou funkci, to je v podstatě jednorozměrná funkce. My všechno, co potřebujeme vědět, je právě, jak se ta funkce chová na nějakém takovém řezu, například prostě nějakýmkoliv řezu, který prochází počátkem, že jo?
A ve chvíli, kdy máme informace o té funkci nařezu, no tak potom už jenom rotací vlastně získáme tu funkci více proměnných, tu symetrizovanou. Takže tahle funkce na pravé straně, i když formálně tomu je zase funkce více proměnných, už je svým způsobem jednorozměrná. Stačí nám vidět informaci v jednom směru. Stačí nám jenom vědět informace, když vydám se zpočátku po nějakém paprsku, třeba ve směru prvního kanonického vektoru, první proměnný, tak jak se ta funkce chová. To už mi prostě kompletně zakóduje veškeré informace, co o té funkci ús symetrizovaný, to znamená ús se čtverečkem, potřebujeme vědět. A důležitá informace, kterou jsme si už řekli, nezmění se tím integrál, díky tady z té reprezentaci, co máme tu. No takže z tohohle, co jsem říkal, se teď dá říct, že tu funkci symetrizovanou, když máme danou U a provedeme tu symetrizaci sférickou, tak ji vlastně můžeme zapsat jako nějakou jednorozměrnou funkci G, která je nezáporná a nerostoucí a zajímá nás, je prostě definovaná jako vzdálenost od toho počátku. Právě ta vzdálenost není úplně klasická, že bychom tady napsali jenom, absolutní hodnotu X, ale je ještě nějaký prohnaná, že nějakou mocninou a tahle omega n značí n rozměrný objem jednotkový koule. To znamená, to je objem jednotkový koule v n rozměrném prostoru. Proč to tak je? Je to z toho důvodu, který za chvilku pak uvidíme, aby jsme zase nějakým způsobem zachovali přenosy informace o úrovních množinách, o objemech jednorozměrných množin. Takže to, proč se tady objevuje to n a ta omega n, to zatím ještě nemusíme řešit, ale podstatný je, že tu ú se čtverečkem jsme teda schopní vyjádřit jako vlastně nějakou jednorozměrnou funkci, která je nezáporná, nerostoucí a závisí jenom na vzdálenosti, na velikosti toho bodu x, na vzdálenosti od počátku. No a když jsme si řekli, že ta symetrizovaná funkce U má stejnou Lebesgovu normu, poněvadž ta funkce U symetrizovaná má stejný úrovňový množiny, jenom jsme přeskupili tu původní funkci, sice jinak rozmístěná v prostoru, ale z hlediska těch úrovňových množin, ty velikosti té funkce z pohledu integrálu je stejná, tak ten náš původní problém můžeme vlastně ekvivalentně přeformulovat tak, že na levé straně místo té původní funkce U dáme tu symetrizovanou. Protože tady ta věc na levé straně se rovná tomu bez toho čtverečku. Jenom jsme symetrizovali funkci, zachovali jsme její velikost pohledu integrálu. No a jak jsme si už tady dlouho už omývám, snažím se protlačit, ta funkce U se čtverečkem je v podstatě jednorozměrná. Když je to funkce více proměnný stále, tak už jako nám stačí v podstatě, jak je tady zvýrazněno i nahoře, stačí nám už jenom informace na nějak. V podstatě můžeme vyjádřit jako jednorozměrnou funkci a vzdálenost od počátku. Takže tady ta levá strana už je v zásadě jednorozměrná. Furt tady máme tu naši pravou stranu, gradient U, což jako co s tím, že jo. No tak samozřejmě mohli by, jo pardon ještě, to, co jsem říkal, je důležitý si všimnout, že tím, že jsme nahradili tu funkci na levé straně, tu původní funkci U, to funkci čtvrčkem, no tak jsme tam přidali nějakou symetrii. My jsme přišli najednou k tomu, že z původní funkce U, která může být všelijaká, tak máme funkci, která je sféricky symetrická a klesající. Sféricky klesající. Což je nějaká symetrie navíc, jo. Ta funkce i tady, když se vrátím k tomu obrázku na první pohled, vypadá mnohem lépe. Ta funkce na pravé straně je přívětivějíc i na oko. No a v zásadě je jednorozměrná. No, teď Co by se stalo, kdybychom symetrizovali i tu pravou stranu? To znamená, jak ten proces symetrizace, že U se nahradí U symetrizovanou, se projeví na té LP normě toho gradientu. To znamená, co kdybychom si řekli, tak co kdybychom tady symetrizovali i pravou stranu, ten gradient U. No, tak přímo gradient U symetrizovat nebudeme, ale co bychom uvážili gradient symetrizovaný U. Tak samozřejmě není úplně jasný z toho, jak to tady popisujeme obrázkama slovně, že vůbec můžeme o gradientu symetrizovaným mluvit, že ta symetrizace zachová gradient, zachová diferencovatelnost. Když se podíváme na pravou stranu tohoto obrázku, tak to vypadá poměrně plausibilně a proto skutečně je. Ta diferencovatelnost aspoň v tom slabém smyslu se skutečně zachová, to není problém. Ale je otázka, jak se to projeví na normě. To znamená, kdybychom tam chtěli napsat nabla u
se čtverečkem. Jak se to projeví na té LTE normě? Tak teď už není jasný, co se s ním stane, jestli tam vůbec je napis, jestli jako to prostě nemůže dát úplně cokoliv. Poněvadž zatímco ta původní, z té původní funkci U jsme symetrizovali U se čtverečkem, to znamená, pracovali jsme v původní funkci U a ta symetrizace probíhá tím, že se v podstatě jenom koukáme na úrovňový množiny ty původní funkce U a nějak je přeskupujeme. Tak jako není jasný, jak se to projeví jako na té velikosti toho gradientu, že jo? Jsme nějak šíleným způsobem zvýšili tu normu parciální derivaci. Tam děláme nějaký prudký změny. A nebo naopak jsme to hrozně rozplzli a ty derivace jsou skoro nulový. Prostě zmenšíme tu normu. To není jak jako jasný a první. Takže je potřeba nějak jako se zamyslet nad tímhle. No a tohle je otázka, která se v těch úlohách vedoucí na symetrizaci velmi často řeší. O tom jsou napsané spousty knih, o tom, jak se různé symetrizace projevují právě například na změně gradientů, nějakých norem, LP norem gradientů, obecnějších norem. Protože ty symetrizace zkrátka pomáhají bez složité úlohy udělat nějakou jednodušší, přidáme si tam nějakou symetrii a v matematice vždycky, když máme nějakou symetrii, tak je to hezký, že jo, můžeme to nějak využít často. A proto je pak potřeba vědět, jak se to například projeví na normě i derivace té symetrie. Když symetrizujeme funkci, co se stane s její derivací. Jestli se taky jak jako zlepší její vlastnosti, zhorší se, nedá se o tom nic říct a tak dále. No tak těch principů různých je spousta, a ten, který se bude hodit nám, je takzvaný Polyasego princip, který nám říká, že když provedeme tu symetrizaci sférickou, to znamená, vezmeme funkci U, která je teda v tom našem nějakým, řekněme, v tom našem prostoru V0, 1 LP, je tady prosím nás ta nulka je důležitá. Kdybychom měli funkci U, která nemá tuhle, ten pokles nekonečnou, tak tady ta symetrizace by ani nefungovala. No, takže tady je skutečně i důležitá ta naše část té úlohy, že ta funkce U má pokles nekonečnou v nějakém smyslu. No ale pokud takovou funkci máme, co jsou ty funkce, které nás zajímají, tak ten Polyasego princip říká, že ten gradient ty symetrizované funkce, tady z té pěkné funkce U se čtverečkem, norma se nezvětší, LP norma se nezvětší. Ta norma se může jenom zmenšit. Takže tam nějaká informace je. No jak to přesně je s tím platnosti toho Polyasego principu, jakože bychom se ho tady dokázali, nebo něco podobného, to jako přesahuje to, jako ambice toho, co tady chceme dělat, a i čas. To je jako netriviální záležitost, ten Polyasego princip, ale kdybych měl ukázat takový velmi, velmi, velmi a ještě několik teček velmi hrubý argument, proč by něco takového mohlo fungovat, tak například, kdybych chtěl zamávat rukama, tak jako někoho přesvědčit, proč by to tak mohlo být. Platí takzvaná Coaira formula, což je ten obrázek, který vidíme tady hned na začátku, s to, jak je vyjádřená ta norma gradientu U. To je velmi sofistikovaná verze, dá se na to koukat jako na velmi sofistikovanou verzi Fuginiovo věty. Je to teda silně netriviální záležitost, zejména pokud chceme to skutečně uplatňovat na funkce s jenom takovou regularitou, kterou předpokládáme my tady, tak tenhle obrázek, a kdyby se měl skutečně jako dokázat, tak to je silně netriviální záležitost. Výrazně, nebo dalo by se říct, že ještě netriviálnější než samotný Polyasego princip, by se dal dokázat elementárně nic. A co ona v podstatě říká, tady ten obrázek, to DHN-1, tím myslím N-1 rozměnou Hausdorffovu míru, což zase bez nějakých technikálí, pro ty, co si nějak úplně nespomínají, co je N-1 rozdělená Hausdorffova míra. Když máme N-1 Hausdorffovu míru N rozdělený prostoru, tak nám měří takový ten přirozený N-1 dimenzionální objem. To znamená, když jsme v R3, tak dvourozměrná Hausdorffova míra nám měří přirozený obsah, pojem obsahu, to znamená, že jsme chtěli měřit obsahy povrchu těles. Když jsme v R2 u dvou proměnných, tak jednorozměrná Hausdorffova míra nám měří délky v dvourozměrném prostoru. No, to znamená, je to taková ta o jedna menší dimenzi přirozená míra v n-dimenzionálním prostoru. No a ta Coaira formula v plný obecnosti je právě složitě, tam se děje spousta věcí, to nemá smysl nějak jako úplně rozebírat,
Představme si to například pro P rovno 1, tak když P je rovno 1, tak měříme velikost derivace U, gradientu U, jeho integrál. Tady se ten objekt úplně zmizí, takže jakoby tam nebyl. A co vlastně se děje? My vně integrujeme od nuly do nekonečna a integrujeme vlastně vrstevnici, obsah vrstevnice funkce U, kde se rovná T. To znamená, my vezmeme jakoukoliv možnou vrstevnici, kde se teda funkce U, zase se dělá tady záporná, v tomhle větvě je poměrně běžný, to znamená, představme tu funkci nezápornou a my zkrátka vždycky řízneme na nějaký hladině tu funkci, tím dostaneme vrstevnici, řízneme ji přesně na hladině T, tím dostaneme vrstevnici, ta vrstevnice je nějaká, řekněme, že je to nějaký n-1 dimenzionální objekt v našem n-rozměrném prostoru, no a my změříme jeho obsah. A takhle to celý vyintegrujeme a ta složitá Coiré formula říká, že to pak dá normu toho té derivace U. To, že tam objevuje ta derivace a přichází se k původní funkci, to je zase něco, co souvisí, jako když si vzpomenete na klasickou záměnu proměnných v n-rozměrném integrálu, se tam objevuje Jakobián, tak tohle souvisí zase s nějakým takovým komplikovanějším pojmem Jakobiánu, který víc poškoduje do téhle rovnosti. Zkrátka nějaká taková rovnost platí. A co je důležitý, uvědomíme si, že po tom, co jsme symetrizovali tu funkci U, tak její úrovňové množiny, to znamená, když ji řízneme na nějaký hladině T a podíváme se na množinu těch bodů, které jsou nad hladinou T, tak jsou to vlastně koule. Když se podíváme na ten obrázek jednorozměrný, tak jsme v jiné dimenzi, takže jednorozměrná koule je interval. No a my, když teda tu řízneme tu funkci U, na nějakou U symetrizovanou a podíváme se na to, co je nad hladinou T, na množinu bodů, co je nad hladinou T, tak dostáváme takovýhle krásný interval. N rozměrnou kouli, v našem případě N rovno 1, takže interval. Zatímco ty původní funkce u nic takového neplatily, tady jsme dostali nějaký disjunktní sjednocení intervalu. No a proč to říkám? Protože platí, že izoperimetrická nerovnost, kterou zase lze sformulovat řadou způsobů, ale neformálním způsobem, izoperimetrická nerovnost říká, že nejmenší obsah z daného objemu má koule. Když máme předepsaný objem a chceme vyrobit těleso, které má nejmenší obsah, jeho pláž má nejmenší obsah, tak je to koule. No a když teda víme, že po té symetrizaci jsou ty úrovňové množiny koule, tak ta izoperimetrická nerovnost, samozřejmě nějaké sofistikovanější verze nám říká, že tím pádem, že ten obsah toho tyho pláště, ty úrovňové množiny, to znamená to, kde se teda nabývá té rovnosti, kde je skutečně to, že ta funkce se rovná nějaký té hodnotě, v případě té symetrizované funkce je menší. Protože to na levé straně je koule o nějakém daném objemu, zatímco to na pravé straně je něco obecného o stejném objemu. No a když si teď ještě člověk zase podíval tohle původního obrázku a dosadí se P rovno 1, tak mu tady úplně zmizí tady ten integrál, integruje se skutečně jenom ty obsahy těch řezů, no a ten řez, když tam dáme U se čtverečkem, má menší ten obsah. Takže platí ta nerovnost tady nahoře. Ta, co říká Podjasego. To je samozřejmě velmi, velmi hrubý, jako ze spoustou děr argument, ale taková jako motivace, že něco takového skutečně by mohlo platit. Takže, když si to zrekapitulujeme, co jsme doteď si jako uvědomili, tak jsme si zjistili, že když máme funkci U, je úplně jedno jakou, tak ji můžeme symetrizovat pomocí té sférické symetrizace a tím zachováme normu. Takže její LQ normu, její Lebesgueovu Q normu. To je prostě jen nějaký integrát, ten obrázek z LQ a jeho velikost se nezmění, když provedeme tu sférickou symetrizaci. No a ta těžká věc, kterou jsme si samozřejmě jenom naznačili, nám říká, že když máme tu funkci těma vlastnostmi, které chceme, to znamená, je to funkce, když gradient je LP integrovatelný, P integrovatelný, má nějaký pokles nekonečku, tak můžeme provést ten Podjasego princip, pak můžeme aplikovat ten důležitý Podjasego princip a ten nám říká, že velikost derivace, velikost gradientu se
z menšího LP norma toho gradientu se maximálně zmenší. Je ze zhora kontrolovaná tou původní normou toho původního gradientu. Takže když bychom chtěli dokázat tu naši Sobolevovou nerovnost, kterou jsme měli na začátku, jsme si řekli, tak nám vlastně stačí dokázat její symetrizovaná verze, kdy za funkci U, jak na levé straně, tak na pravé straně, dáme její sférickou symetrizaci. A to proto, protože levá strana se prostě rovná ty věci bez čtverečku a pravá strana je menší rovna než ta samá věc bez čtverečku. Což znamená, že když dokážeme tu věc, kterou máme úplně dole, tu nerovnost, tak z toho samozřejmě dostáváme tu nerovnost nahoře. Tu uprostřed, řekněme. Tak. No a jak už jsme si několikrát řekli, jak tady furt omývám, ta symetrizovaná funkce U, to je v zásadě jednorozměrná funkce. Takže to můžeme udělat dál. Když si vzpomeneme na to, jak jsem přepsal tu funkci, symetrizovanou funkci pomocí, že řekl jsem, že je to nějaká vlastně jednorozměrná funkce, kde jsme napsali, že je to g z omega n na absolutní hodnota x na n-tou, tak pojďme si explicitně napsat, čemu se rovná ta jednorozměrná funkce a místo g ji označme u hvězdička. To je ten důvod, proč jsem říkal, že nechci značit původní sférickou symetrizaci jako hvězdičku, když se to tak často dělá, protože já jsem zvyklý značit hvězdičkou něco trošku jiného, spíš tu jednorozměrnou verzi. A sice hvězdičky se dají typograficky rozlišit, jsou různé hvězdičky, ale blbě se to rozlišuje slovně. Takže proto jsem se rozhodl pro tenhle ošklivý čtvereček. No a co my uděláme, vyjádříme si tu jednorozměrnou funkci. Tohle je jednorozměrný kanonický vektor, na jeho volbě není nic jako speciálního, mohl by vzít jakýkoliv jednotkový vektor. Tady jde prostě o to, že se podívám na řez té symetrické funkce ve směru nějakého, prostě v nějakém směru. Takže jak je to tady naznačený, ten proces té naší symetrizace je takovej, že začneme ze složitý funkce U, která je prostě ošklivá, bez jakékoliv symetrií, funkce více proměnejch obecně. Vyrobíme z toho sféricky symetrickou funkci se čtverečkem, která je sice stále více rozměrná, formálně je to funkce více proměnejch, ale má řadu hezkých vlastností, je sféricky symetrická, je klesající sféricky a v zásadě to teda je to rozměrná funkce. A má tu důležitou vlastnost, že se zachovala míra, objem jejich úrovňových množin, to znamená z pohledu integrálu, jsme nic nezměnili. Jenom jsme tu původní funkci přeskupili, symetrizovali, přerovnali, prostě jenom jsme nějak zamíchali s tou funkcí, ale z pohledu velikosti jeho integrálu jsme nic nezměnili, protože jsme zachovali úrovňové množiny. No a teď uděláme ještě jeden krok a řekneme si, no dobře, tak ta U se čtverečkem je v podstatě jednorozměrná, tak si pojďme napsat explicitně tu jednorozměrnou funkci a uděláme ji. To znamená, vybereme si nějaký směr, ve kterém to řízneme v pohodě a přerovnáme to tak a vyrobíme to tak, aby zase byly zachovány velikosti úrovňových množin. To znamená, já když si to říznu v nějaké hladině, řekněme v hladině T, která odpovídá nějaký tý, řekněme, oranžový barvě, já nevím, jak vy to vidíte, já to vidím oranžově, tady v barvě, tak řízneme tu naši symetrizovanou funkci. Množina těch bodů, ta úrovňová množina, kde ta symetrizovaná funkce U se čtverečkem je nad tou hladinou T, to je nějaký kruh, obecně N rozměrná koule, když to bude představit dvou proměnejch tak kruh. No a my tu kouli přeneseme na jednorozměrný interval, to znamená, naneseme tady tak dlouhý interval na té hladině T, kolik je ten objem té koule, která tady vznikla na levé straně. To je ten důvod, proč se tady objevuje ta omega n, ta míra jednotkový koule, ty mocniny 1/n. To právě nám zařizuje to, aby tohle bylo zachováno formálně. To znamená, že skutečně o tom platí, že jsme s naší úplně původní funkce U, která byla složitá, bez žádné symetrie, více proměnejch, vyrobili skutečně jednorozměrnou funkci, která skutečně žije jenom na intervalu 0 nekonečno, řekněme, a má tu důležitou vlastnost, že úrovňový množiny mají stále stejnou míru. To znamená, kdykoliv si řízneme hladinou T v tu původní funkci U, podíváme se, co je nad tou hladinou lambda, pardon, já říkám T,
to je lambda, a změříme ten objem n rozměrný té množinky, tak ten je stejný jako jednorozměrný objem toho, co je nad tou symetrizovanou funkcí v stejné hladině. Tady by nemuseli být absolutní hodnoty, to je tam překlep, pak si postaním, protože ta U s hvězdičkou je nezáporná funkce. A když říkám jednorozměrný objem, tak ta funkce U s hvězdičkou, jak je nerostoucí, tak se jedná vlastně o délku intervalu. Takže tady ten zápis a to, co říkám jednorozměrný objem, je vlastně složitě řečeno délka intervalu, která tady vznikne. Ale ty míry, ať už ta jednorozměrná nebo ta n-rozměrná, jsou zkrátka zachovaný. No a když si vzpomeneme, to je ještě tady teda znovu přepsáno, teď pomocí té funkce u hvězdičky můžeme teda pro naši původní symetrickou funkci u symetrizovanou sféricky přepsat tímto způsobem. A to je vlastně způsob, jak se dají vyrábět. To je taky možnost, jak provádět ty sférické symetrizace. Ona ta funkce u s hvězdičkou, takzvaný nerostoucí přerovnání původní funkce U, se dá vyrobit, aniž bychom věděli cokoliv o tady z té U se čtverečkem, dá se to vyrobit jenom pomocí znalosti úrovňových množin té původní funkce U. A potom se dá pak zadefinovat ta symetrická funkce tímhle způsobem. Takže to je v podstatě, my jsme k tomu přistoupili postupem, který mě přišel trošku názornější, co se tam děje v skutečnosti, ale prakticky se mohli taky začít od nerostoucí funkce vhodný, na interval definovaný a z toho definovat tu sférickou symetrizaci. No a teď, když si teda uvědomíme, že máme tady ten vztah, zaspomínáme na nějaký elementární kalkulus, nějakou elementární matematickou analýzu, to znamená nějakou derivaci složený funkce, řetízkový pravidlo a jak se derivuje norma a budeme nějak si věřit, že můžeme tu funkci derivovat, že jsme zase pokazili diferenciální vlastnosti, že aspoň jako ve skoro všech bodech to můžeme derivovat a tak dále. Prostě formálně to derivujeme pomocí řetízkového pravidla. Tak by nás neměla překvapit následující formulka, která vznikne tak, asi nejlépe čteno zprava doleva. Když si spočítáme parciální derivace tý U se čtverečkem, což je tady ta naše funkce, která je vyjádřená pomocí tý U se hvězdičkou a použijeme nějaký ty pravidla o derivaci složený funkce, tak je tam přesně to, co nám vyleze na levý straně, víceméně až na nějaký tady konstanty. A proč můžeme napsat tu rovnost těch norem? Protože to tam vznikne, jestli člověk to představí například, samozřejmě už může člověk to napsat, ale je to prostě derivace složený funkce a nějaká, řekněme, sférická Fubinova věta. To znamená, představíme si, že tu funkci integrujeme přes zvětšující se sféry, taková ta sférická verze Fubinovy věty. No a tohle je skutečně něco, co dostane člověk, jakmile si dosadí do těch příslušných obrázků. Jenom nějakou elementární sférickou Fubinovou větou a derivací pomocí složené funkce. A objevují se tam zase nějaký ty přepočty těch n-dimenzionálních objemů na jednorozměrný. To je zase to, co se tady objevuje, to 1 lomeno n. To se tady zase objevuje z toho, že my chceme přecházet od n dimenzí do 1, respektive od 1 do n. Záleží, jakým směrem se na to koukáme. A potřebujeme v podstatě přenášet objem jednorozměrný koule, délku jednorozměrného intervalu na objem jednorozměrný koule. A jo, tam přesně nějak se vyskytou ty entý mocniny a tam ten objem jednorozměrný koule. Takže tenhle vzorec skutečně není problém jako dostat nějakou poměrně elementárním kalkulem. Pokud samozřejmě budeme věřit tomu, že můžeme derivovat tak, jak potřebujeme. No a teď jsme v podstatě připravení si skutečně odvodit tu jednorozměrnou nerovnost. To znamená zredukovat ten náš problém na jednorozměrný problém. Tak dejme tomu, že bychom nějakým způsobem věděli, že platí následující jednorozměrná nerovnost. Tu zatím neřešme, my se k ní za chvilku potom vrátíme, řekneme si, co to vlastně je a jak vzniká a tak dále. Prostě předpokládejme, že někdo nám řekne, že tohle platí.
zatím to nějak jako nesnažíme se interpretovat, prostě víme, že něco bylo platí. To je poměrně jasná nerovnost, to znamená, máme nějakou, na pravé straně máme LP normu, funkce jedný proměný, na nula nekonečno, to znamená vlastně v nějaké, měříme pétu mocninu funkce F, a na levé straně máme, na levé straně měřím LQ normu a nějaký složitější funkce, která vlastně vznikne integrací ty původní funkce F a ještě je tady nějaká, řekněme, váha v integrálu. To znamená, tohle je vlastně, ta levá strana je integrál v integrálu. No ale řekněme, že tohle platí, taková integrální nerovnost. Řekněme, že to platí. Tak co potom můžeme říct o libovolné naší funkci u nějaký ty složitý n rozměrný funkci, které jejíž gradient je teda v LP a která má nějaké pokles nekonečné. Tak co o ní můžeme říct? Tak v první chvíli o ní můžeme říct to, nebo v první řadě o ní můžeme říct to, že si tu U můžeme napsat jako tu už nejvíc symetrizovanou funkci, to znamená tu U s hvězdičkou, a ta norma LQ zůstává stejná jako ta norma po té symetrizaci. To je ten proces dvojité symetrizace. Nejprve jsme začali s původní funkce U, kterou jsme přepořádali na tu sféricky symetrickou funkci U. Tam jsme si taky vysvětlili, že se zachovávají ty normy LQ. No a pak jsme to ještě víc symetrizovali, přišli jsme k jedný proměný, ale protože, to znamená z funkce N proměný jsme vyrobili funkci jedný proměný, ale protože jsme si ukazovali tu větu o krajení dortu, která říkala, že norma integrálu vlastně závisí jenom na velikosti těch úrovňových množin, tak nás nepřekvapuje, že potom, co jsme provedli veškeré ty symetrizace a zachovávali jsme stále velikosti úrovňových množin, jejich objemy rozměrný, tak platí tady ta identita. Že vlastně ten integrál LQ, ten integrál QT mocniny Rn, ty funkce více proměnných je stejné jako integrál QT mocniny jenom na nula nekonečno, to znamená jednorozměrná integrace tý symetrizované funkce. No a teď tak zapišme si tuhle funkci už s hvězdičkou jako integrál, aby jsme tady mohli nějak použít tu nerovnost, na kterou máme. No, tak napišme si ji tímhle způsobem, v podstatě nutné Leibnizovy formule. Tady zase používáme nějakou samozřejmě kvalitu té funkce symetrizovaný, tady jsme potřebovali vidět, že ta symetrizovaná je absolutně spojitá, ale ona jako je. A tady ta integrace je jasná. Mínus je tady, aby se nám převrátily ty meze, že jo, tak v téčku je to téčko, to znamená, to je ta původní funkce. A proč nám zmizí ta limita v nekonečnu? Tady použijeme to, že ta funkce U má nějaký spát v nekonečná, takže i po té symetrizaci, ta symetrizovaná funkce U s hvězdičkou musí mít nulovou limitu v nekonečnu. A v tomhle případě už skutečně má nulovou limitu v nekonečnu. To znamená, tady na tom obrázku to tak nějak bylo vidět. Ta funkce U vlastně jako přenesla tu velikost toho supportu ty funkce U ze čtverečkem na ten interval od nuly do nekonečna. Takže ta U s hvězdičkou má vlastně nekonečnou nulovou limitu. Pokud ta původní funkce U klesala, měla nějaký pokles nekonečný. Takže tohle je nějaký triviální, nebo tohle je jako jasný. A teď provedeme něco, co se v analýze dělá velmi často, že jo? Jazykové by mohli říct, že je to vlastně všechno, co se v analýze dělá. No a přečteme si, respektive v tomhle případě spíše přenásobíme si to vhodnou jedničkou. Že jo? Říká se přičíst vhodnou nulu, tak přenásobit vhodnou jedničkou. To znamená jenom, při nás tady jsme nic neudělali, jenom jsme si tady napsali jedničku nějakým takovým hezkým způsobem, sofistikovaným. No ale proč jsme to udělali? No, udělali jsme to proto, že teď tady, co máme v té závorce, to už je přesně to, co máme, co předpokládáme nějakou nerovnost tohoto typu, když bychom za to F vzali to minus derivace u hvězdička S na 1 minus 1 omeno F. To znamená, když jsme tady v obsahu té závorky vzali za tu naši funkci F, což můžeme, tak je to přesně, co máme tu nerovnost 1. No tak ji použijeme, dostaneme se sem. A tohle jsme si řekli, že zase se to není, tohle není tak těžký dokázat. Řekli jsme si, že tohle je vlastně stejný až na nějakou konstantu. Tady byla ještě nějaká dimenzionální konstanta, něco, co záviselo na dimenzi toho prostoru, těch našich proměnných, těch funkce U.
To je vlastně norma gradientu ty symetrizované funkce. No a pak máme k dispozici ten velmi důležitý Polyasego principle, princip Polyasegeho, a ten nám říká, že tahle věc je ze zhora majorizovaná normou toho původního gradientu. No a když teď porovnáme, co máme tady a co máme na konci, tak jsme si právě dokázali tu původní Sobolevovu nerovnost, která nás zajímala. A dokázali jsme si to, když samozřejmě budeme považovat nějakou tu symetrizaci a Polyasego principle za nějaký stavební prostě nástroje, který máme k dispozici, něco, co známe, tak jsme to dokázali jenom za předpokladu, že nám někdo řekne, že platí takováhle jednorozměrná nerovnost. To je jednička. To znamená, pokud víme, že platí jednorozměrná nerovnost pro nějaký PQ, ta jednička, tak z toho můžeme říct, no tak platí ta složitá vícerozměrná Sobolová nerovnost platí taky. S nějakou jinou konstantou, která nějak jako kontrolovaně závisí, řekněme, na těch PQ a na té původní konstantě C1 na dimenzi. No prostě to tady úplně neřešíme, jak jsou ty konstanty, na čem se závisí, a tak to je. By se dalo taky vysledovat, to nás úplně nezajímá. Je to prostě nějaká konstanta nezávislá na to U. A my máme odpovědné, my máme tu naši nějakou Sobolovou nerovnost. Takže když se mě teď někdo zeptá, jestli platí PQ, jestli můžu říct, když mi najdu P a Q, jestli platí ta Sobolová nerovnost, tak co já můžu udělat? Můžu se podívat, jestli platí ta jednorozměrná nerovnost, a pokud jsem schopný nějak dokázat, tak můžu říct, dobrý, platí ta složitá Sobolová nerovnost, kterou bych v ruce třeba jako měl problémy dokázat. A co se děje s tou první nerovností, s tou nerovností vtisknutou 1, a co to je a vůbec jak k tomu přistupovat, jak se takovýhle nerovnosti, co se o nich dá říct, a k tomu se dostaneme časem, tak zatím tohle nechme stranou a podívejme se na opačnou otázku. Takže my jsme vzali jednorozměrnou nerovnost a odvodili jsme z toho složitou vícerozměrnou Sobolovou nerovnost. No tak teď je samozřejmě přirozená otázka opačná, tak dobře, tak víme, že platí ta složitá Sobolová nerovnost a musí nutně platit i ta jednorozměrná nerovnost. Jinými slovy, je to if and only if, právě když, že ta složitá Sobolová nerovnost platí právě, když platí ta na první pohled jednodušší integrální nerovnost. No tak, ono to tak je. Jaká je idea toho, když, co bychom chtěli, že jo? My bychom chtěli, když nám někdo dá jednorozměrnou funkci, nezápornou, definovanou na intervalu 0 nekonečno, a pro ní chceme dokázat tu naší nerovnost. Co je tady dole, to znamená ta jednorozměrná nerovnost funkce 1. No a máme k dispozici tu původní Sobolovou nerovnost, že tu víme, že teď platí, to znamená s nějakým C2 ta platí tak. Sobolová nerovnost. A tak kdyby se nám povedlo najít funkci, která více proměnných, kterou si označíme u f, těch n proměnných, taková, že její LQ norma v tom Rn bude vlastně srovnatelná, skoro stejná, tady s tou vlnovkou a pak potom nerovnítkem s vlnovkou, myslím, že tady můžou se vyskytovat nějaký konstanty, ale ty konstanty opět jsou nezávislí na těch funkcích. Můžou záviset třeba řekněme na tom p, můžou záviset na tom q, na dimenzi, ale nezávislí na těch funkcích. A protože nás úplně nezajímá konkrétní hodnota ty konstanty, jak se tohle můžeme dovolit psát, co už je třeba nějaký místo a neznervozňovali jsme se nepodstatným pitma. Takže dejme tomu, že bychom byli schopni najít nějakou funkci U, která má v podstatě v podstatě stejnou, až na nějaký třeba dvakrát, třikrát, stejnou normu, jako ta původní, jako tady ta funkce jednorozměrná, to, jako integrál, tady z toho integrálu, to znamená vlastně ta levá strana tím rovností, kterou chceme dokázat. A zároveň bychom ji byli schopni najít tak, aby její derivace, její gradient měl LP normu nejvýše tak velkou, jako je ta původní, jako je norma té funkce f, která nám byla daná, ta LP norma, to znamená ta pravá strana, no tak jsme doma, protože potom to s tou budeme schopni dokázat. Tak jak najít takovou funkci? V podstatě máme předepsanou funkci f, chceme, jak má vypadat ta funkce u f víceméně, to znamená, máme předepsáno, jak má vypadat funkce f, a teda, pardon, máme předepsanou derivaci té funkce víceméně a chceme najít funkci, která má tu předepsanou derivaci. No tak jak se to dělá, že jo, jak se hledá primitivní funkce v jedný proměnný jsou to typicky, že jo, derivace horní meze integrálu,
neintegrujeme funkci, neintegrujeme derivaci a tím vyrobíme původní funkci. My si tady vyrobíme sféricky symetrickou funkci, takže když si vyrobíme funkci více proměnej, která vznikne tak, že vezmeme tu funkci, kterou máme danou, tu f, máme nějaký ten integrál z ní, který je tady daný na levé straně, to je nějaký jednorozměrný objekt, to je prostě jednorozměrná proměna, a my tu funkci rozrotujeme, to znamená, vyrobíme z toho tu sféricky symetrickou funkci ve více proměných, za té jsme dosadili přesně ten vztah, který definuje z nerostoucí funkce na intervalu, definuje tu sféricky symetrickou funkci více proměných, takže tohle je krásná sféricky symetrická funkce, co tady máme. Tak protože je tam zachována ta sférická symetričnost a jsou zachovány zase ty míry těch úrovňových množin, proto se tady zase objevuje ta mocnina u té velikosti x a tady ten objem té nerozměrné koule zase z technických důvodů, aby prostě byly zachovány objemy úrovňových množin, míry, tak platí tady ten vztah, že ta funkce uf má teda stejnou nějakou LQE normu, jako ta funkce, kterou jsme rozrotovali jenom na tom intervalu. Takže to je, co jsme chtěli. No a dále, když si člověk vzpomene zase na nějakou derivaci složený funkce a jak se deriva horní mes integrálu, v tomhle případě spíše dolní mes integrálu, tak nám vypadne, že tak není těžký jako spočítat, že velikost toho gradientu UF je vlastně omezená tou sféricky symetrickou funkcí, která vznikne rotací té funkce F. No a tedy, když to pak dosadíme, že máme funkci, která je jejíž absolutní velikost je menší rovné než velikost jiný, tak tím pádem se to přenese na velikost těch integrálů. No a tady potom, že jo, zase tady je to jenom rozrotovaná jednorozměrná funkce, je rozrotovaná zase takovým způsobem, aby byly zachovány ty úrovňové množiny a tím pádem míry těch úrovňových množin a tím pádem zase to, co máme tady, tuhle formálně n-rozměrnou funkci, má stejnou normu jako ta jednorozměrná. Takže dohromady můžeme přejít k tomu, když to tam takhle formálně dosadíme, to jsme jenom dosadili to, co jsme si odvodili, tak jsme dostali přesně tu vícerozměrnou nerovnost. Pardon, tu jednorozměrnou nerovnost, co jsme chtěli. Takže jsme odvodili za pomoci té znalosti té Sobolovy nerovnosti, kterou jsme použili vlastně tady, že jsme si teď řekli, platí Sobolova nerovnost, takže můžeme tu UF odhadnout normou gradientu UF a potom už jsme napočítali tady tu poslední nerovnost, tak jsme odvodili tu požadovanou jednorozměrnou nerovnost. Takže co jsme to teď vlastně udělali, my jsme si odvodili první redukční princip pro Sobolovu nerovnost. Co jsme tady spolu udělali a naznačili jsme si veškeré jako v podstatě myšlenky, že jsme si samozřejmě zamlčili nebo předpočili nějaké technické detaily, tak které by samozřejmě těžký ještě, tak jsme dokázali, že následující dva výroky jsou ekvivalentní. To, že platí ta složitá Sobolová nerovnost, vícerozměrná, je vlastně to samý, jako že platí tady ta jednorozměrná nerovnost, která se týká jenom funkcí jedných proměnných a integruje se pouze na intervalu. A navíc je o něco jako lepší, má příjemnější vlastnosti z toho důvodu, že jsme nerovnost týkající se derivací, přičemž derivace obecně zhoršuje kvalitu, jsme nahradili nerovností, která se týká integrálů a obecně integrály mají prostě jako hezčí vlastnosti, zlepšou vlastnosti. No a tohle se dalo odvodit pro veškerý PQ a já už tady připouštím, je to nekonečno, ještě jsem teda nezopakoval, co to je, pak to krátce připomenu, ale prostě prošlo by to i pro něj, ať je to cokoliv. Takže můžeme říct, že pro jakýkoliv Lebesgův prostor, pro jakýkoliv páry Lebesgových prostorů LP, LQ, prostě jsou tady ty dva výroky. Kvivalentní. No a teď je samozřejmě otázka, když jsme zredukovali tu složitou Sobolovou nerovnost na nějakou jednorozměrnou integrální nerovnost, řekněme, no tak je otázka, jak je to s tou platností ty integrální nerovnosti. Jestli jsme nenahradili jednu záhadu, jenom ještě větší záhadu. No, to samozřejmě se mohlo stát, že něco pěkně vypadá, a ve skutečnosti jsme nahradili záhadu záhadou. A ono to tak úplně není. Tyhle nerovnosti, které tady vidíme, jsou takzvané nerovnosti Hardyho typu. A jsou to nerovnosti právě, že norma integrálu v integrálu
se nahrazuje, se, v podstatě se oloupuje jeden integrál. Tady ten integrál uvnitř té jedné integrální normy se oloupne a může zmizet. Jsou to nerovnosti Hardyho typu. Ta původní verze Hardyho nerovnosti sahá už někam do roku 1920. Já jsem našel nejstarší článek od G.H. Hardyho z roku 1920, který si už nějakým způsobem zaobývá, takže to není jako nic nového. A rád bych jako jenom u tohohle zmínil, že ten její důkaz je poměrně elementární. Sice samozřejmě musí člověk ten nápad, jako je to vždycky, když už má člověk nápad, tak lecos je jako triviální, akorát těžké mít ten nápad. Tak pokud ví člověk jak na to, tak ta Hardyho nerovnost, jak je tady uvedená, už platí jenom pomocí nějakých poměrně elementárních postupů. Začíná k tomu nějaká záměna proměnných a Heldrova nerovnost v integrálu, což je ještě starší nerovnost než ta Hardyho někdy z 19. století. No a co ta Hardyho nerovnost říká, samozřejmě není cílem, abyste si ji nějak memorizovali nebo snažili zapamatovat, ale říká nám to, že my se za nějakých prostě podmínek můžeme zbavit integrálu a můžeme prostě integrál v integrálu můžeme odhadnout jenom řekněme tím prostě jenom to funkci. No a tady bychom tady tu Hardyhovu nerovnost aplikovali na naší funkci, na nějakou předepsanou funkci f, někdo mi dá funkci f, definovanou na intervalu, a já si za tu naší funkci h v Hardyho nerovnosti vezmu to, co je tady napsané, a takhle zvolím lambdu. Když to p bude pod dimenzí toho prostoru, tady se objeví, proč jsme původně říkali, že p je menší než n, tak ta lambda je skutečně menší než jednička, jak je v té předpoklady té Hardyho nerovnosti, a dostaneme následující nerovnost, jenom aplikaci té Hardyho nerovnosti. To, kde p s hvězdičkou, to tam ještě nemělo být, to jsem někde skryl. Tak všimneme si, to není úplně ta nerovnost, kterou jsme mi chtěli tady. Protože za prvý tady mělo být nějaký q, tak to ještě nevíme. A tady nám něco přebývá teď. Tohle není to, co jsme chtěli, ale ve skutečnosti je to víc, než jsme chtěli. Ale to uvidíme za chvilku, zatím to ignorujeme a ono se z tohohle dá ještě udělat pomocí pár rutinních odhadů, skutečně rutinních, tam už není žádná jako složitá věc, tam už stačí nějaký jednoduchý odhady. Se dá ukázat, že dostaneme takovouhle nerovnost jednorozměrnou, kde to P s hvězdičkou je takový ten slavný Sobolev index, který jsme asi tušili, že tam má být. A dostáváme tu jednorozměrnou nerovnost, kterou jsme chtěli právě pomocí splatností, kde P s hvězdičkou je. A to je to, co se objevuje v Sobolevových nerovností. A tohle je to, co teda by původně mělo být jako to nějaký Q, který tam bylo řečeno, že pokud teda máme funkci, která klesá v nekonečnu, jejíž gradient je P integrovatelný s nějakým P pod dimenzí prostoru, potom ta původní funkce je P s hvězdičkou integrovatelná, kde to P s hvězdičkou je dáno tímhle vztahem. A to je zkrátka nějaký jako takzvaný Sobolev index, který u Sobolevových nerovností se vyskytuje prostě furt, takže kohokoliv, kdo trošku slyšel o Sobolevových nerovnostech, to samozřejmě nepřekvapí, že z toho bylo nějaké. Tak, dobře, tak to bychom nějak jako byli schopni pomocí té jednorozměrné nerovnosti získat tu složitou Sobolevovu nerovnost. Teď, já jsem říkal, že zajímavá situace je taky, pokud n se rovná n, a svým způsobem nejzajímavější. Tady bych jenom připomněl, co tady je to L nekonečno, který tady už několikrát jsem tak jako zmiňoval, že jsem neřekl, co to je. L nekonečno v podstatě měří omezenost funkce. S tím, že říkám v podstatě, protože vzhledem k tomu, že měří, že se tam vyskytují měřitelné funkce, vzhledem integrace nějaké funkce, takže nás moc nezajímá, jak se ty funkce chovají na nějakých z hlediska integrálu, z hlediska objemu malých množinek, z hlediska míry nulových množin, množin, které mají nulový objem, tak se měří takzvaný esenciální suprémum, a to je zkrátka suprémum, který vznikne, když vynecháme nějakou malou množinku a malou, řekněme, nulovou z pohledu právě té míry objemu. Něco, co má nulový objem. Takže například, když to představíme tady na přípise, tak samozřejmě esenciální suprémum, tady je to nakreslené, se od toho klasického liší tím, že ty tři body,
který se od té podstaty jedničky jsme nějak jako by jste dali jinam, vedli jsme třeba 5 hodin na dvojku, tak to nás z pohledu integrálu, když jsme integrovali třeba jenom jedný proměnný, nezajímá. Že? Konečně mnoho bodů i s početem mnoho bodů má konečnou délku, řekněme, konečný jednorozměrný objem a tím pádem nás to jako moc hlediska integrálu nezajímá, takže to esenciální suprému obecně je vždycky menší rovno než to původní suprému. Ale v zásadě se na to můžeme koukat tak, že nám jde o nějakou omezenost těch funkcí, že jsou omezení, aspoň teda v nějakém esenciálním smyslu. No a teď, čemu se ještě dostal, my jsme odvodili teda tady tu více rozměrnou Sobolovou nerovnost pro P pod Nkem. A teď co se stane, když za P dosadíme N? Řekněme, že bychom ho tam prostě formálně dosadili. A nebo i provedli nějaký limitní překlad P do dek N. Tak se dostane jakási limitní nerovnost, tak P se nahradí N, to je jasný. A na levé straně, když P dek N, tak tady dostaneme něco jako N na druhou lomeno 0. A v téhle oblasti je poměrně běžný, že se 1 lomeno 0 považuje za nekonečno, takže ta správná interpretace levé strany je vlastně ale nekonečná. Takže dostaneme jakousi limitní nerovnost a ta limitní nerovnost nám říká, kdyby platila, no pokud platí, že pokud máme funkci, která tady neklesá u nekonečná a její gradient, její derivace je ln integrovatelná, to znamená n-tá mocnina toho gradientu je integrovatelná, potom ta funkce už je nutně spojitá. Pardon, nutně omezená, respektive přesně esenciální. Takže my nějakou informaci o integrovatelnosti derivace by jsme byli schopni přenést na to, že můžeme říct, no ale ta funkce musí být nutně omezená, i když nic takového jsme a priorně nepředpokládali. No ale je samozřejmě otázka, jestli tady se nerovnost platí, poněvadž to jsme jako nějak formálně dosadili P se rovná N a dostali jsme tenhle obrázek dobrý, ale jestli ten obrázek platí, že jo, je otázka. No tak v případě jedné proměnné je snadné cvičení, že to platí. Protože v případě jedné proměnné prostě použijeme nějakou zase Newton-Leibnitzovou formuli. Tady zase použijeme ten fakt, že u by klesala u nekonečná, takže limitu v nekonečnu by měla nulovou, řekněme. No a potom už série triviálních bodů nám ukazuje, že pokud máme funkci jedné proměnné a víme, že její derivace je integrovatelná, tak tady jsem měl asi napsat minus nekonečná do podstatný, protože když ta derivace je integrovatelná, tak můžeme říct, že ta funkce je omezená, ta původní funkce. Takže v jedné proměnné to platí. A teď je otázka, jestli to platí u těch více proměnných. No tak samozřejmě teď jak to řešit, že jo? Jako to je složitý objekt, můžu mít 50 proměnných, nebo to je v podstatě jednokolik, ale mám víc proměnných, funkci více proměnných. Vím, že její derivace je n-rozměr, má její n-tá mocnina, její derivace integrovatelná a jak z toho, jak má odvodit, že ta funkce u je v podstatě omezená, esenciálně omezená. Omezená se může představit, pokud to teda vůbec platí. No takže kdybychom si tu otázku jen tak, bez nějakých dalších jako věcí položili, tak bychom možná mohli teď chvilku jako váhat, co s tím vlastně. Mohli bychom se samozřejmě snažit vymyslet nějaké příklady a třeba by se nám to pokolce povedlo, ale pokud to člověk vidí prvně, tak samozřejmě to mohlo rád zabrat. No ale ten redukční princip, který jsme si odvodili a který teda platil pro všechny ty páry PQ, nám říká, že pokud by ty funkce, pokud by ta podmínka, na to jsme už koukali jako na podmínku vlastně, třeba nějaký úlohy, že gradient té naší funkce, která klesá někde u nekonečna, je n integrovatelný, tak pokud by to zaručovalo jeho esenciální omezenost, jinými slovy platila ta nerovnost limitní, kterou jsme si napsali, tak by musela platit následující nerovnost. To je ten redukční princip, jak jsme ho viděli. Prostě jenom dosazení těch obrázky. No a když si ještě dosadíme, tak ta nekonečná norma, která měřila teda vlastně to esenciální suprémum, tu největší hodnotu, no tak když T je mezi nulou a nekonečným a integrujeme nezápornou funkci, no tak největší hodnoty samozřejmě jako dostaneme, když vezmeme T 0. Takže když to zaintegrujeme takhle. To znamená, o co nám jde, musela by platit taková nerovnost. Je to nutný a postačitelný pro to, aby platila ta limitní nerovnost, kterou jsme si napsali. No a teď samozřejmě přirozená otázka, jestli tahle nerovnost platí, ale když si to porovnáme s tou původní otázkou, kterou jsme měli, kde jsme měli nějakou funkci více proměnných, věděli jsme o nějaký n-integrovatelnosti jejího gradientu a ptali jsme se, jestli ta funkce musí být omezená,
tohle je výrazně jednodušší otázka. A pokud člověk absolvoval nějaké, teď nevím, si, kde se to dělá, jestli ve druhém nebo třetím semestru, aspoň teda na matfizu, na analýze, tak a zazpomíná nějakou konvergenci integrálu, jak je to prostě s konvergencí integrálu na přímce, na nula, nekonečno, no tak snadno může přijít na to, jak to s tím je. Stačí na to chvilku koukat. Tak když by si člověk vzal například takovou funkci, jaká je tady napsaná, tady ta chy značí charakteristickou funkci intervalu 0,1, to znamená, tohle je zkrátka funkce, která na 0,1 je dána tímhle obrázkem a všude jinde za jedničkou dále je to nulový, takže tohle je jenom, aby jsem tady nemusel psát rozpojku, prostě za jedničkou dál to nulu, tu funkci. Tady se vezme takovou funkci, no tak ona je v Ln, je n integrovatelná, protože to je nějaký rutinní výpočet skutečně a dostaneme, že když n je větší než 1, což my předpokládáme, máme víc proměnných, n alespoň 2, tak je to konečný. Všimněme si, že tady se už začíná nějak jako projevovat to, že n by mělo být alespoň 2, že tady ten výpočet by nebyl pravda pro n rovno 1. Tak, takže víme, že ta funkce je tam, je v tom ln, n integrovatelná, takže pravá strana tady z té naší zredukované nerovnosti je konečná. No a teď, když tu naši funkci proženeme levou stranou, kterou tady máme, tak zase sérií jednoduchých výpočtů dostaneme, že levá strana nekonečná. Takže na levé straně máme nekonečno, na pravý něco konečného, takže takováhle nerovnost nemůže platit. Ta jistá jednorozměrná nerovnost nemůže platit. No a když víme, že neplatí naše jednorozměrná nerovnost, tak díky tomu redukčnímu principu, aniž bychom vymýšleli nějaký složitě vymýšleli nějaký protipříklad víc proměněný, tomu na těch pomalý, jestli to teda vůbec platí, ne, tak vidíme, že tahle nerovnost nemůže platit. To znamená, ta podmínka na to, že by gradient funkce n byl, pardon, že by funkce měla tu vlastnost, že gradient je n integrovatelný, nám ve více proměnných, na rozdíl od jedné proměny, nezaručuje to, že je funkce omezená. Esenciálně omezená. No a pokud není esenciálně omezená, tak tím spíš není skutečně. Takže to na to nestačí prostě. A dostali jsme to jenom takovou jednoduchou úvahou z hlediska nějakého elementárního integrálu, který by vlastně byl člověk schopný spočítat všechny tady z těch výpočtů už v prvním semestru. My jsme tady jako nepotřebovali žádnou jako složitou analýzu, prostě jsme, když už jsme měli ten redukční princip, tak nám stačily znalosti prvního semestru. Proto, aby jsme byli schopni odpovědět na složitou otázku, kterou potenciálně bychom nebyli schopni ani pochopit, co vlastně přesně říká v prvním semestru. Ale odpovědi bychom na ní už byli schopni. No a teď už mi moc nezbývá času. Ještě bych se teď jenom krátce zmínil, v tom plakátu bylo napsáno v abstraktu, to znamená, to jsme udělali nějakou redukci, předvedli jsme si nějakou charakterizující podmínku a díky tomu jsme schopni testovat prostě platnost Sobolovy nerovnosti. Takže jsme si něco zjednodušili. No ale co je na tomhle zjednodušení krásný a co mě se na tom líbí ze všeho nejvíc pomalu, je skutečno, že my jsme si něco zjednodušili. Takže by člověk mohl jako čekat, že jsme ztratili nějakou informaci. Nebo prostě minimálně bych nečekal, že mi to nějak přispěje k jako, nějakou informaci. Ale my ve skutečnosti díky tomu jsme schopni řešit otázky, které bychom bez toho redukčního principu v podstatě jako horko těžko řešili. Příkladem té otázky je, dobře, tak v těch limitních situacích, která odpovídala P se rovná N, je prostě potřeba nějaká jemnější analýza. Tam začíná totiž, přichází do hry otázka toho, že my jsme zatím všechno měřili v Lebesgových prostorech. Prostě takový tom klasickým způsobu, jak se měří integrovatelnost funkcí, ten nejelementárnější způsob. Ale když prostě se člověk dostane do nějakých těch složitých limitních situacích, jako například souplanerovnost pro n rovno n, tak se ukazuje, že jenom měřit pomocí Lebesgových prostorů zkrátka nestačí. A to už se jako ukazuje nějaký desítky let. A je potřeba prostě ty funkce, ty jejich integrační vlastnosti měřit nějak jako sofistikovaně, nebo jemněji, bychom mohli říct. Zkrátka, když bychom se na ty funkce koukali pod mikroskopem, tak to jeho přiblížení na škále Lebesgových prostorů nám nestačí a potřebovali bychom nějakým způsobem jemnější mikroskop, který nám lépe popíše ty integrační vlastnosti těch funkcí. A teď je teda otázka, jak tuhle nerovnost bychom mohli zachránit. Právě neplatí, my víme, že neplatí. A co by se mohli říct?
Takže bychom si mohli klást otázku, a je to vlastně přirozená otázka, lidi si ji kladli někdy v 70. letech, co bychom mohli dělat s tím, aby jsme měli podmínku na derivaci, na gradient, která nám zaručí esenciální omezenost té funkce. To znamená, co bychom měli říct o integrální podmínce, nebo jakou prostě integrační kvalitu té derivace U bychom měli požadovat, aby nám zaručila tu omezenost té funkce. To znamená, aby platila ta nerovnost, když teď změníme ten prostor Ln tady trošku. Samozřejmě nechceme ho jako změnit jak z hurta, to znamená, nechceme tady získat nějakou diametrálně silnější podmínku. My chceme jenom v podstatě tuhle podmínku, kterou tady vidíme, a očividně teda vidíme, že tady ta podmínka, kterou máme, jsme si ukázali, je příliš slabá na to, aby zaručila omezenost, tak zkusme jenom trošičku malinko prostě ji zesílit, ale nemoc, aby jsme prostě nešli úplně někam mimo toho, co po nás nějaká ta potenciální analýza parciálně diferenciálních rovnic požaduje. A zachránili jsme tu informaci o tom, že ta U musí být omezená. Takže budeme chtít teda, že ten gradient je o něco lépe integrovatelný. A co to znamená? Je celá řada jiných prostorů funkcí, které fungují a jak se to různě jako měří. A taková je asi jedno z přirozených, jsou, bych řekl, takový dvě nejpřirozenější, tohle je jedno z nich. Rozšíření LP prostorů jsou takzvané Lorentzovy prostory. Všimneme si, že nám přibyl druhý parametr. Tady jsme předtím měli jeden parametr Lebesgueových prostorů, který nám měřil tu kvalitu integrovatelnosti. Teď tady máme dva. Ten první v podstatě odpovídá tomu Lebesgueovému, takže to je takový jako hrubší škálování těch funkcí. Tady definice tu nemusíme nějak úplně to trošičku zrychlím, ať vám to řeknu. A ten druhý, to je nějaký ten jako jemnější. Tak tady je definice, tu si můžete samozřejmě přečíst, ale to pro nás nebude úplně, to už důvodu pro nás úplně důležitý. A to je důležitý. Ty Lorentzovy prostory teda rozšířují Lebesgueovy prostory. Když dosadíme i za ten druhý index to samý péčko, to znamená, prostě napíšeme dvakrát za svou péčko, tak dostáváme ten původní Lebesgueův prostor. Modulu nějaká třeba ekvivalence norem, ale dostáváme to, no vlastně ani ne, dostáváme to samý. A co je důležitý, alespoň pokud by teda to péčko bylo ostře mezi jedničkou a nekonečném, že dostáváme celou novou škálu prostorů. V tom druhém indexu jsou ty Lorentzovy prostory rostoucí. Takže my tady máme nějaký P1, který má lepší vlastnosti než ten původní Lebesgueův prostor, ale jako není moc daleko od něj. Je to prostě jako o něco menší prostor, o něco silnější prostě podmínka na funkci, aby tam patřila, ale není nějak diametrálně silnější. Je prostě jenom trošičku jemnější. Zjemnili jsme tu škálu prostorů. A pak můžeme jít ještě na druhou stranu, kde zase až do nekonečna s tím druhým indexem. A to jsou prostě větší prostory. Takže naopak zase o něco slabší podmínky. Tak z našeho pohledu budou zajímavý ty prostory nalevo, Lebesgueova prostor. Lorentzovy prostory nalevo, Lebesgueova prostor. Takže řekněme, že bychom si nějakým způsobem zlepšili tu informaci o druhém indexu. No a když se tohle udělá, ukáže se a uváží se ta podmínka, kde se požadavku na to, že chceme, aby ta funkce U, její gradient byl N integrovatelný, řekne, že chceme, aby její gradient byl v tomhle o něco menším Lorentzově prostoru, než ten původní Lebesgueův prostor, ale ne moc menší. Je to prostě prostor, který je velmi blízko. Kdybychom si představili ten mikroskop, který vidí Lebesgueovy prostory, tak na škále toho mikroskopu, který jsme měli původně, někde ještě ze Sovětského svazu, ten nám to nerozliší, ten rozdíl mezi těma prostorama. Až když nám přivezli z západu, z Ameriky, ten lepší mikroskop, tak jsme schopni rozlišit, aha, ale ta funkce, kterou mi někdo dává, má o něco lepší vlastnosti než ty Lebesgueovské. Ona ve skutečnosti má o něco prostě lepší vlastnost, kterou rozliší ten druhý index. O něco málo, ale o něco jo. A tohle už nám totiž zařídí tu omezenost té funkce U. Stejně jako ty Lebesgueovy prostory, důležitou vlastností těch Lorentzových prostorů, že jsou invariantní či přerovnání, symetrizace. To znamená, kdykoliv vyrobíme zase funkce, které vzniknou nějakým přerovnáním symetrizací té naší původní funkce, tak se zachová norma. No a tím pádem, když by se to trošku prohnalo, a samozřejmě tam vznikne ještě víc technických problémů, které jsou tady skrytý, ale prostě dá se nějak jako věřit trošku snad, že ten redukční princip by platil pro ty Lorentzovy prostory. Takže
platí to samý. Ta složitá vícerozměrná sobolevská nerovnost v více proměnech je ekvivalentní jednorozměrné nerovnosti, kdybychom prostě připsali ty lencovské normy. No a ta platnost, když dosadíme do toho redukčního principu, tak ta platnost na tu omezenost, když teda nahradíme tu podmínku na gradient, to je o něco silnější podmínkou, tak je pomocí toho redukčního principu ekvivalentní téhle podmínce. To je jenom dosazení do toho redukčního principu. A tohle vypadá jako poměrně jednoduchá nerovnost. Jediný rozdíl, který v ní je, je, že na pravé straně máme tu f s hvězdičkou. To znamená, tady jsme vzali nějakou naší funkci f, která je teda definována na intervalu. Je to obecně nějaká nezáporná funkce. A my z ní vyrobili funkci zase na intervalu, která je nerostoucí a má stejný úrovňový množiny, míry úrovňových množin. Takže jsme vlastně symetrizovali tu naši funkci, která mohla být na intervalu nějak třeba rozostilovaná, to může být klidně sinus, ale vyrobili jsme z toho prostě nějakou nerostoucí funkci, která má tu vlastnost, že má stejný úrovňový množiny. Tak a já mám minutku. Můžu tak od 3 minutky přetáhnout, nebo už to mám ukončit? Jo, tak jestli to bude jenom jako o ty 3 minutky, tak... Dobrý, tak to já nebudu ukazovat. Já jsem tady měl ještě, já vám nebudu ukazovat. Já jsem tady měl nějaký argument, jenom proč to platí. Já vám ještě tak stejně tu nerovnost můžu ukázat. Tahle nerovnost, kterou tady máme, jak jsme tady měli, to je, dá to se tak ukázat jako takový speciální případ Hardy-Littovy nerovnosti. A ta je poměrně intuitivní, když si představíte, že máte dvě kátice, řekněme nezáporné čísel. To jsou prostě nějaký, máte dva páry k čísel nezápornejch a chcete je spárovat tak, chcete je přeuspořádat a spárovat tak, aby jejich součet, jejich součinu, prostě první součást, první, druhá, druhá a tak dále, byla maximální. Tak to je docela hezký cvičení, člověk si s tím může chvilku pohrát, dá se to dokázat leciak, třeba sporem a dá se ukázat, že to je maximální, pokud se to přeuspořádá v nerostoucím pořadí. Respektive vzhledem k komutativitě sčítání, tak samozřejmě i neklesající by fungovalo. No a když si tohle člověk uvědomí, tak ta Hardy-Littova nerovnost pro integrál je poměrně plausibilní, protože tady máme nějaký nerostoucí funkce a my to teda zvětšíme tím, když vyrobíme funkci, která je vznikla symetrizací, úrovní množiny má stejný, ale je nerostoucí. No a tohle teda platí. A proto se dá ukázat, že ta podmínka na ten gradient, kdy se ta integrovatelnost nahradí tím Lorentzovým prostorem, zase platí. A teď je tady otázka, kterou budu říkat. Dalo by se ukázat, a to jsem vám ještě chtěl ukázat, to všechno plyne z těch redukčních principů, že líp to nejde. Že to je v nějakém smyslu prostě optimální podmínka. Takže to, co se použil z těch, je, že tady ty redukční principy nám dávají ještě věty pro typu, že prostě někdo nám dá prostor, to, co je Airy prostor, neřešme, prostě někdo nám dá prostor, který měří integrovatelnost, potom se dá říct, kdy existuje nějaký jiný prostor, který měří integrovatelnost, aby pro něj platila ta sobolevá nerovnost. A pokud teda nějaká vůbec jako platí, ono to nutně nemusí existovat, nějaký takový páry, tak pak se dá říct, jaké je nejlepší možný nějakým způsobem. A to zase se dá všechno dostat jenom z toho redukčního principu. Tak, já jsem tady bohužel, no, tak teď je skutečně konec. Tak, přestřelil. No, tak já vám děkuji za pozornost, jenom bych závěrem zmínil tady, že kdyby někoho zaujaly ty redukční principy, tak opět těch redukčních principů v tomhle smyslu tady vlastně je, to znamená Luboš Pika nějaký jeho spolupracovníci, tady jsou původní články, ze kterých jsou úplně nejstarší, co se týče těchto témat, s Davidem Edmundsem, Ronem Kermanem. Ten tým se potom trošku obměnil, teda kromě Luboše, ten tam zůstal. A teď bych řekl, že jeho aktivní, jako současný největší spolupracovníci v této oblasti jsou Andrea Čakně z Francie a Elka Stříková. A kdyby někoho zaujaly ty symetrizace, ty myšlenky symetrizace, ať už funkcí nebo množin, tak bych doporučil tady z ty skripta od Almunta. Já se nejsem jistý výslovností toho jména, tak mu nechci komolit jméno tady dotyčnému. A ty jsou moc hezký. Je to poměrně jako elementární, tak jak se teda ty symetrizace dají dělat elementárně, s obrázkama a je tam spousta jako hezkých zjevavých. No a tím bych teda skončil. Tak děkuju. Pozornost.
Tak jo. Tak já bych chtěl teda poděkovat za velmi zajímavý talk, který jako může člověka uvízt do toho, co mi jako většina studentů, co je pro většinu studentů Luboše Pika denní chleba. A chtěl bych se teda zeptat, jestli jsou nějaké dotazy z publika, které by vás zajímaly. Já možná bych měl takový hloupý dotaz. Nevím, jestli jsem slyšet. Jo, slyším. Jenom úplně naivní, protože já jsem se Sobolevovými prostory setkal jenom čistě jako s nástrojem při řešení parciálních rovnic. Jestli se to tam někde používají takovýhle nerovnosti skutečně, protože jako zase na druhou stranu už jsem parciálně rovnice neviděl ani nepamatuju, takže... Jo. No, tohle je jakoby nástroj pro ty nerovnice. To znamená, typicky to není tak, že by někdo vzal nerovnici, jako parciální, a potřeboval a řešil tady jako... No, takhle. Ty hardware nerovnosti, které já jsem tady uvedl, ty se skutečně používají v parciálních rovnicích, popřímo, ve více rozměrných. A myšlenka hardware nerovností, prostě redukce těch integrálů se dá uvést i ve více proměrných. Co se používá v těch parciálních diferenciálních rovnicích, je právě ta informace o těch Sobolových nerovnostech, respektive množení. To znamená v podstatě ten přenos té informace. Vím něco o kvalitě gradientu, nebo prostě i třeba vyšší derivací, prostě něco vím o derivacích a chci to přenést níž. To znamená, já vím, že prostě funkce je s kvadrátem integrovatelná, její gradient je s kvadrátem integrovatelný a já jsem z toho schopný říct, že tím pádem ta původní funkce je, já nevím, s osmičkou integrovatelná. Jo? A tím pádem pak se dají zase provést nějaký limitní přechody, který mi to tím ospravedlní, protože vím, že ta moje funkce je dostatečně hezká na to, abych to mohl provést a další takovýhle jako vlastnosti. Já bych tomu ještě podepnul, že kromě jakoby těle těch vnoření, co tady ukazoval Zdeněk, tak se ještě zkoumají kompaktní vnoření, které pak jako zpravidla jako slouží k tomu, že se ukáže o nějaký jako posloupnosti, o který víme, že je omezená v jednom prostoru, že konverguje jako v tom jiném prostoru a pak se tím jako často třeba může dostat nějaký jako kandidát na řešení nebo něco podobného. No. No, to je taky typická, to je typická aplikace, taky, která už je o krok dál, takže to jsem ani v té své už nafouklé prezentaci neměl zmíněný. Tyhle redukční principy se použijí na tohle, to znamená, dají se zjistit nějaký jako velmi ostrý charakterizace kompaktnosti. A to je zase přesně, jak říkal Filip, například proto, když se vůbec získávají kandidáti na tu existenci toho řešení. K čemu jsou pak tady ty ostrý odhady, já to říkám ostrý, protože ty optimální odhady, samozřejmě čím je složitější ta úloha, tím má člověk míň jako prostoru na nějaký, když to tak řeknu, chyby. A čím víc má ty odhady nebo nějaký ty kroky uvnitř toho řešení té úlohy přesnější, tak tím se jako může dostat k lepšímu výsledku nakonec. Takže v některých těch skutečně jako limitních situacích se bez tady z těch složitějších úvah člověk jako dál nepohne. A pak právě pak se projeví tady ta síla těch redukčních principů, že místo řešení nějakých složitých prostě více rozměrných nerovností, kde jsou buchví, jaký normy, se to dá zredukovat prostě na poměrně prostudovaný hardové nerovnosti na jedné dimenzi. Jako tak, jsou ještě teda nějaký další dotazy? Mám ještě komentář takový drzí. Mikroskopu měl. Lebek byl Francouz, takže to nebyl sovětský mikroskop. Tak jsem to myslel, já jsem to myslel. A naopak, Lorenz se narodil v Petěrburgu. Ano, to je velmi výborný. Já jsem to myslel tak, že máme nekvalitní mikroskop a pak nám někdo ze západu přived kvalitu. Rozumím, já jsem to pochopil. Tohle je velmi dobrý point, který mi nedošel. To je velmi dobrá poznámka, děkuju. Tak jo, jsou ještě nějaký další dotazy, poznámky nebo... připomínky. Tak možná, teda jestli ne, tak bychom možná ještě mohli udělat nějaký plán, co bude příště, to bych se zeptal teda Martina, jestli já teď má nějaký konkrétní informace. Příště je velikonoční pondělí, to tě můžu říct určitě, takže příště pondělí nebude a my se domluvíme.
No. Takže příští pondělí seminář určitě není. A příští, my se domluvíme s Janou Příhonskou a dáme vědět, když tak. Já si myslím, že máme naplánovaný nějaký didakticko-matematický seminář totiž. Ale teď já jsem se nestihl podívat do plánu. Jo, ahoj, tady. Ahoj. V dubnu tam máme jeden didaktický seminář, ale nemám tady u sebe teďka kalendář a je tam, myslím, Naďa Vondrová. To je ta funkční myšlení. Tam je. Jo. No, tak plán bude, já to budu dávat na stránky, budu to dávat na Facebook určitě a teď aktuálně to nemám v hlavě, bohužel. Takže to se omlouvám, moje chyba. Tak jo, takže jestli už nejsou žádný další dotazy, tak bych to dneska uzavřel a teda někdy příště se budu těšit na viděnou. Děkujeme za kameru, abych byla viděnou. Děkujeme za pěknou přednášku a což hůru nohama. Tak jsem se podíval do Liberce, tam vidíme, co z okna. Ano, jo, já jsem doufal jsem, že už to jako otevřou a že se budeš moc podívat jako přímo sem. Já už koukám tam, Martin, to tam má jako na kameru. Dobrá, tak jo, takže děkujeme ještě jednou a Luboši, mějte se, Štěpána jsem viděl, tak pozdravujeme ještě do jižních Čech, Štěpáne, jestli seš v jižních Čechách, jestli tu ještě seš, nevím. A uvidíme se snad zase při nějaké příležitosti. Takže ještě jednou všem naschledanou a mějte se pěkně. Ahoj, ahoj. Jo, ahoj. Naschledanou, ahoj. Naschledanou. Naschledanou.